Dočkat se tohoto okamžiku trvalo 4 roky. Nakonec se zastupitelé 7. městské části mohou radovat, že jejich plán zrekonstruovat zastávku Kamenická přece jen vyšel. A spolupráce s magistrátem tak přináší v této oblasti další ovoce. Právě začala oprava strany ve směru na Letnou. Především pro seniory je to velmi nepohodlné vystupovat do té původní bariérové zastávky, tak o to víc jsme rádi, že se to podařilo začít stavět nyní. V tu chvíli se snažíme na Praze 7 postupně všechny důležité zastávky dělat jako bezbariérové. Ta bezbariérovost je velmi dobrá pro naše seniory, samozřejmě maminky z kočárky, i třeba pro handicapované, ale také ty bezbariérové zastávky jsou často velmi bezpečné. Celková rekonstrukce zastávek v obou směrech vyjde na 5 milionů a 700 tisíc korun. Technická správa komunikací počítá s ukončením prací na zastávce ve směru na Letnou zhruba v říjnu. V té době se přejde na opačnou stranu a obě dvě zastávky by měly být zprovozněny nejpozději do 15. prosince tohoto roku. Po dobu stavebních úprav musí cestující i řidiči počítat s nezbytnými změnami či omezeními. Zastávky se pouze posunou o kousek na jiné místo, budou bariérové v těch místech, kam se to posouvá, a pak se samozřejmě občané můžou těšit na to, že ta zastávka bude bezbariérová a vedle toho se také rozšíří chodníkové plochy a budou bezpečnější přechody v okolí. Důvodem, proč se rekonstrukce urychlila, bylo nedávné otevření polikliniky, která je od zastávky vzdálena asi 100 metrů. Zde máme v okolí důležité služby. Je zde například poliklinika, jsou zde obchody, ale také pro mě jako radního pro sport důležité, že zde také má centrum Pražský maraton, což je velmi důležité pro Prahu. V současné době se v Praze 7 rekonstruuje dále například zastávka na Maninách. V budoucnu se plánuje třeba rekonstrukce zastávky Čechovo nábřeží. Lenka Castillo, Televize Praha.